Dobrý den, já vás vítám u nového dílu našeho politického pořadu podcastu Chuť moci. Dnes je s námi vzácný host, který je už v podstatě doajenem české politiky, zažil vzestupy i pády. Je tady s námi Cyril Svoboda, bývalý předseda strany, více stran, dalo by se říci, bývalý ministr zahraničí. Dobrý den. Dobrý den, děkuji Tomáši za pozvání, děkuji. Já jsem rád, že jste přišel, Cyrille, obzvláště v dnešní době, protože kolem strany Lidové a nejenom kolem ní tedy je mnoho témat, ale začneme nejdřív obecnými otázkami, na které zde odpovídají všichni hosté. Řekněte mi, jak chutná moc? Když jsem přemýšlel na toto otázkou, tak jsem šel závěru, že víc chutná úspěch. A ten úspěch je, může být velmi ošidný, protože vás může uzavřít do bubliny. A je právě Mňačko píše v knize Jakutná moc, tak se začnete chovat úplně jinak, než jste se choval, protože vás ta bublina a sebezahleděnost se zničí. A proto jsem použil slovo úspěch, ne moc, protože to se může stát i v soukromém sektoru, nejenom ve veřejném, ale samozřejmě moc má taky svou váhu. Když víte, že něco rozhodnete, že tak, tak je. Uh, a proč vy jste se dal na politickou dráhu? Vlastně, já vám řeknu takové tajemství. Uh, vy jste byl úplně na začátku mé kariéry jeden z prvních politiků, se kterým jsem tenkrát vedl rozhovor. Uh, to byla ještě čtyřkoalice. Řekněte mi, proč jste se na to všechno dal? Protože jeden můj dědeček byl poslanec, jeho bratr byl ministr mezi válkami, můj dědeček byl náměstek primátora hlavního města Prahy a celý život se v naší rodině nepřetřásal nic jiného než politika. Byli jsme také potom v jakési opozici, říkám jakési, protože někdo z nás nebyl zavřen, ale my jsme vysíchaní státní bezpečností a dokonce moje žena, když se mu začala chodit, říká, u vás jsem o ničem jiném než o politice mluví. To znamená, že politika něco, co máme v genech v naší rodině po generace. No a když jste se na ní dal, tak chtěl jste jako něčeho dosáhnout, nebo co byly To motivy? By, celý motiv byl je velmi jednoduchý. Já jsem se účastnil v nějakých diskuzích a přípravě dokumentů pro tedyšního arcibiskupa. Tomáška a v lednu 1990 přišel přišel Ota Mátr, což byl jeden z hrdinů e, disentu a říká, hele, je na čase, aby si šel dělat nové vztahy mezi státem a církví. A já říkám, tady jsou určitě kompetentnější lidi. On říká, ne, chceme tebe, takže se tady rozluč na notářství a dělat, dělat politiku. No takže jsem šel. To že jste chtěl dosáhnout vlastně nového nastavení. Tak, to byl důvod. A potom jsem chtěl zpátky zase do soukromého sektoru a potkal mě Jiří Novák, minister spravedlnosti, a který jsme si vykali a říkal, lejte se, já potřebuju náměstka. Já jsem říkal, abych chtěl zpátky dělat notáře. A on říká, notáře může jak kdykoliv, ale pojďte. No takže jsem přešel, no a už vás to strhne, protože to je vlastně vášeň. No a potom už to nechcete opustit. Naopak, když jsem potom v konči v roce 2010, tak jsem celé noci nespal. A proč? Protože mi to chybí. To je právě ono. Vy už nejste v aktivní politice, ale jste ve veřejném prostoru. Velmi. Uh, takže jak se vlastně stala ta hranice, když jste to nechal a v čem vám to chybí? No chybí, vám, chybí. chybí mi to v tom exekutivním slova smyslu, že já jsem velmi rád a jsem za to vděčen, že mám možnost komentovat, že se mohu vyjadřovat. To také činím, ale, ale nemám šanci do rozhodovacích procesů vstoupit. Chybí mi ten vstup do té exekutivní části politiky. No a takový je život. Skáka v roce 2010 jsme vypadli ze sněmovny, takže se mi tím zavřely dveře. Já jsem přemýšlel, jestli se můžu potom někdy stát nějakým, to je jedno nebo něčím takovým. A nakonec jsem založil diplomatickou akademii. Dobře jsem udělal, protože jsem zůstal nezávislý. K tomu vypadení ze sněmovny se ještě dostaneme, protože Tenkrát jste vypadli, když jste rezignoval okamžitě na všechny funkce, pak se tam zase KDU dostala. Teď to vypadá, že na nejlepší cestě zase vypadnout. Jenom ještě než se k tomu dostaneme, a bude to velký, velkým tématem tohoto dílu, budoucnost KDU-ČSL, protože jste napsal dopis panu předsedovi Jurečkovi, který tady máme, byť ještě je neveřejný, ale natáčíme dopředu, takže v době, kdy se bude výstav, už bude veřejný. Jenom ještě rychle jednu věc. Doporučil byste tu kariéru politickou svým dětem? Vy Do, máte syny. Doporučil a, e, a stále doporučuji. Ale, to ale oni nechtějí. Proč nechtějí? Nechtějí. politiku se zajímají, protože to je těžké, když vás stravuje vášeň nějaká a, a politika vás stravuje celoživotně tak e, si přijete, aby to pokračovalo, ale máme čtyři syny, jsem e, rád, že jsou všichni velmi pracovití, aktivní, ale každý dělá něco úplně jiného, ale politiku nedělá nikdo, který jeden je v komunální politice, je zastupitel e, v Roudnici nad Labem. No tak, takhle. Ale, takhle ale, ale je to tak, že to dělá tak jako na půl plynu. No on byl e, v KDU České, dokonce v celostátním výboru, a, ale říkal, že se tam tak necítil, protože na se všichni dívali, jak on říkal, na karikaturu svého otce. Že radši rezignoval, protože říkal, cokoliv jsem řekl, tak oni říkají, aha, tak to asi říká Cyril Soubora. A on říká, já jsem tam vlastně nebyl za sebe. Tak jsem tomu rozuměl, že rezignoval, protože říká, jako když mě nikdo neber jako samostatného člověka, tak je lepší tam dělat, nebýt. Tak a tím se dostáváme vlastně, protože jak sám říkáte, Jste stále vlastně živým důkazem zašlé slávy KDU ČSL, bych možná mohl říci. Si. Sice KDU ČSL je znovu vládní stranou, ale nevypadá to teda moc dobře. Zatím z KDU za získá preferencí 2,5 až 3,5 procenta. To není úplně dobré. Vy jste napsal dopis panu předsedovi, je tady několik bodů. Ale když začnu od začátku, vy tvrdíte, že vaše strana, Srdcová, KDU, ČESO, s kterou jste spolu 20 let života aktivní politiky, je ve stavu klinické smrti. Proč si myslíte, že to tak je? No, zaprvé jsem člen také lidové strany, proto se vyjadřuji. Že? Takže já jsem na od jiných předsedů, bývalých předsedů politických stran, jsem svoji stranu neupustil nikdy. Takže a vyjadřuji se mimo jiné, protože předseda strany napsal všem členům, tedy i mě, a řekl, napište mi. No tak jsem napsal. Tak, teď je v, ve stavu klinické smrti, protože jsou dva způsoby umírání. Jeden způsob umírání je mrtvice. A to byly ty volby v roce 2010. To přišlo z čista, jasná najednou. A potom je umírání rakoviné. To znamená, že bují. A vy to nevíte, nebo dokonce už nějaká hypertenze nebo cukrovka, kterou ani necítíte, vás to nebolí. A ono to tu je. A vy to víte, že to je. A najednou se zjišťuje, že, ta že naše strana má 2%, 3% a teď žijete v iluzi, říkáte si, no jsme v polovině volebního období, ovoce naší práce se dostaví a co když to ovoce je plné červů a neuzraje, nebo se s nimi co stane, zkrátka je to tak, že najednou si nalháváte, že se všechno vyřeší samo a to je nedostatek jakékoliv vůle schopnosti rozhodnout se a akce. Proto říkám, klinická smrt, zkrátka jsme bez vůle, absolutně bez vůle byla tady v předsedkyně poslaneckého klubu Ano, Alena Šilerová. V minulém dílu a ta říkala, že je to proto, že sklízí lidovci právě také použila metaforu podobnou jako ovoce své činnosti, že proto mají najednou 2 dvě, tři procenta. Víte, koalic... Co s tím? koalice se má tvořit ze stran, které se na dohodnou, ale voliči musí být jasné, které strany to jsou a o co usilují. Proto v minulosti jsme se neustále v koalicích dohadovali. Lidi říkali, že se furt hádáme. Ale volič viděl, že strany mají své zájmy a ty zájmy hájí. A například řeknu iluzi, je to i je to, je v tom mém dopise, že KDU se chce přetahovat s liberálními stranami o liberálního voliče. Já osobně jsem člověk velmi, velmi tolerantní a velmi liberální jako v pohledu na, na s vztahy s lidmi. Nicméně ve společnosti je určitě část občanů, kteří chtějí, aby byli zastupováni a jsou to lidé velmi konzervativní. A já si myslím, že se teď tyto lidé uchylují k Tomu jo Okamurovi, tedy SPD. No a proč by je neměl hájit KDU ČSL? No tak, v minulosti to tak bylo. To znamená, v minulosti, když jsme sledovali politiku, jak jsme věděli, kde stojí KDU ČSL. Takže uh, myslíte si tedy, jaký postoj by měl být vaší strany, třeba vy o tom i píšete, tak já to jsem po pořadě, otázkám liberálně konzervativním typu, tradiční manželství, adopce heterosexuálními páry, ochrana rodin, uh, partneři stejného pochvali, pohlaví, adopce. Ano. Tak první, co nikdo nezvedl a o co já usiluje toto, aby i lidé, kteří žijí ve faktickém vztahu, muž a žena, a nejsou se zdání, aby třeba po určité době vzniklo fakticky manželství. Aby v ním vzniklo společné mění. A všechno to, co je spojeno s manželstvím, protože náš zájem je, přece není o to říkat, že každý má mít papír. A naším zájmem je, aby se vztahy vytvořily jako vztahy trvalé. A třeba o tom nikdo nepřemýšlí, podle mě, že my bychom měli naopak pomoci těm a podpořit těm, kteří fakticky žijí ve fungujících vztazích. To je pro mě důležitější. No, a myslíte tím i homosexuály? Ne, a, ne, a pokud jde o, o homosexuály, mají registrované partnerství, takže bych pokračoval dál. A mě velmi potěšilo to, co napsali ti, kteří chtějí manželství pro všechny, protože napsali důvody na 51. stránce, takže já předpokládám, že napsali všechny důvody, které byly dispozici. A já jsem za to velmi vděčný, protože jsem si ten text pečlivě přečetl. A došel jsem k do závěru, že ta nová právní úprava je vlastně zbytečná. Že kromě tří otázek všechno se dá řešit tím, čemu říkáme právním jednání. Vy si můžete také vytvořit společně mění manželů, nebo v tomto případě partnerů, ale musíte si to udělat sami. Jediné, co není možné, že nevznikne příbozenský vztah v rodině, nemáte švagry a švagrové registrované partnerství, nevznikají dopady po zániku vašeho vztahu nějaké vdovectví nebo vdovské důchody nebo partnerské důchody nebo něco podobného. No a potom samozřejmě je problém, který se týká těch adopcí. A pro mě, než bych sáhl tomto kroku, tak bych se podíval, co to s těmi adopcemi je a zeptejme se odborníků, ale teď řeknu čísla a prosím vás, už to nepamatuju přesně, takže prosím diváky, by byl velkorysý, ale poměr je asi stejný, že třeba v Praze je, je žádostí o adopce heterosexuálních partnerů třeba 2000 a reálná šance třeba 250. Že pořád dramaticky převažuje poptávka po nabídce, takže argument, že ti se mají dostat do harmonického prostředí, říkám, ano, to je v pořádku, ale zkusme napřed saturovat tu část eh, populace, která je přirozeně k tomu podle mě postavená. A když zjistíme, že to... Je, už ne... No a to jsou ti, to jsou když je muž a žena, pět, protože podle mě to je klasický tradiční st stereotyp fungování rodiny. Takže já bych O změně v tomto smyslu uh, s, uh, uvažoval teprve tedy, když bych zjistil, že potom je skutečně vážná poptávka. Jestliže je poměr mezi nabídkou a poptávkou u adopcí takhle dramatický, tak říkám, tak například no řešme spíš, aby se adopce dařily rychleji. Musím říct, že teď jsem se v tom trošku ztratil i já. Ano, tak as... A, je otázka, a to, to, Tak jako... se omlouvám za to, ale a... můžeme to vysvětlit ještě jednou. Můžeme, říct takže... ručně. já tím chci říct, jako když jsem se ztratil i já, tak co, tak, se... tak co takhle ten volič? Takže představím si, že se teďka předseda strany, když se radil předsedový strany, tak řekněte mi teda, jaký jasný postoj byl si... mít v otázkách těchto KDU Tak já ČSL. jsem, pro, já jsem pro zachování registrované partnerství, ne pro manželství. Jo, ne pro manželství. A řešit pro registrované partnery otázky, které dosavadní právní úprava jim neumožňuje, aby fakticky byly na stejné úrovni. A tady souhlasím s tím, že to má mít jiný název. A pokud jde o adopce, jsem přesvědčen o tom, že napřed se musí stále držet konzervativní stanovisko, že tedy se adoptují společně, teď o jednotlivci, společně muž a žena, protože stále ještě není saturována ani poptávka po těch, kteří chtějí e, adoptovat. Jestli to teď teda to je jasnější. Prostě jasnější. Takhle si to myslím. Tak, to, co mi tam je nejasné, co bych doplnil, jestliže by byla potázka hypoteticky poptávka saturována, ano, podpořil byste adopce homosexuálními páry dětí? No. To je otázka hypotetická, co, by bylo, co by bylo kdyby a moje, e, moje zkušenost je taková, že jak mě odpovídám na hypotetickou otázku, tak vždycky udělám chybu. Takže já říkám, řešme Akademický. to, ve chvíli, jsme to ve chvíli, až to bude, protože já už jsem několikrát v životě udělal chybu, že jsem odpověděl na hypotetickou otázku a potom jsem to hořce litoval, protože se můžou různě okolnosti změnit. Takže říkám zatím takto a Uvidíme, jaký bude vývoj. Spíš mě zajímá, jak to, že adopce se tak strašně vlečou. Tak a teď jste mi připomněl tehdy, když jsem ještě úplně začínal, když jsem se z vás snažil vytáhnout, kdo bude na billboardech čtyřkoalice, po 20 minutách neúspěchu jsem to vzdal a střihnul jsem z toho 30 sekund statečně. Takže jak se, nechci být hrubý, ale víte, jak se o lidovcích často mluvilo, jakožto byly přirovnány k plazovi, jehož povrch není příliš nekluský. Ano. Tak, a to je eufemismus. Tak teď jste mi to zase vyklouzli. Jo. Takže hypotetická otázka je následující. Stávající podmínky takové, jako jsou, jste nebo nejste pro adopcí dětí v principu obecně z hlediska etiky a morálky a politického ano. programu a homosexuálními páry. Ano, Jsem, nejsem pro, nejsem pro, s tím, že kdyby nastala situace, ty své hypotetické otázky, že by zkrátka byla úplně saturována otázka adopcí takže by poptávka nebyla v takhle převyšující nabídku, no tak potom se možná by řešit jiná situace, a mu to tak není. Teď já vám děkuji, tak teď je to úplně jasné. Děkuji. Teď, jak jsem mluvil o té paní předsedkyni Šilerové, ona říkala, že prostě pan ministr Jurečka je nejvíc sociální ministr v historii a že to je to, proč tak moc lidovci se propadají v těch preferencích. S tím byste souhlasil? To je ne? otázka, jestli on je. Ta koalice, on je vlastně projektem pouze koalice. A Aristoteles nás učí, že má -li být mír ve společnosti, je potřeba břemeno rozložit rovnoměrně na celou společnost. Nikdy se to nepodaří úplně. Ale to, že břemeno padlo na důchodce a některých části občanů se břemeno nedotklo, odůvodněně vede k tomu, že někdo může pocit, že to je všechno asociální. Ale říkám, to není věc jenom Jurečky, protože takhle se dohodla koalice a takhle koná, proto si myslím, že je potřeba revidovat koaliční smlouvu a začít to dělat jinak. No a když ty ostatní strany, tři plus Piráti, uh, řeknou, a tak to teda ne, tak jako do posud, prostě že lidovci měli vždycky prorodinnou politiku, také sociálně křesťanskou, získal sociální svědomí, tak jsme je znali. A k čemu došlo? Důchody se snížily, věk odchodu do roste, rozfoukává se mezigenerační spor, že prý by nebylo na mladé, říkal pan Jurečka, ministr. A Rodičovská je jenom od prvního, 1. První 2024, jako kdyby děti narozené v loni a před loni byly méně potřebné. No takhle to je. A teď, když vám řekli, a takhle to je, tak jsme se dohodli, tak prostě takhle to má zůstat. Takže vy byste teda dělal co? Tak jo, tak rozumím, jako, takže tam jsou pak možnosti, tak buď jdete zvládli, nebo teda zase přikývnete a budete mít 1,5%. Tak. Můj recept je tento. Než vůbec komukoli sám na peníze, tak by napřed řekl, ne, že si zmrazují plat, ale že si plat sundávám jako ministr, třeba o 10%, aby to bylo cítit. Aby řekl, začínám u sebe. A potom e, se postarám o ostatní, ale zároveň nemůže se stát, že je, jsou tady i podnikatele, kteří dramaticky zbohatli a zcela legálně zbohatli na úplně nové situaci, která tady v souvislosti s energií, s plynem, se zbrojením a tak dále. Tady několik tady výrazně zbohatli a, a, těm, se na nic, těm se na jejich peníze nesáhne. Já samozřejmě jsem nerad, že se vůbec někomu sahá na peníze, že se někomu e, zasahuje e, tím, tím sociálním inženýrstvím do jeho ekonomické situace, ale když už se zasahuje části obyvatelstva, tak se musí zasáhnout všem. A tohle to oprávněně důchodci cítí. Podle mě se musí přestat lhát, že se důchodcům zvýšil důchod. On se nezvýšil, protože inflace jde dramaticky. Nahoru, jinak než e, výše důchodů. stále důchodce snížeme, má se to říct poctivě. No ale asi by to i důchodci lépe snesli, kdyby řekli: Dobře, ale zároveň jsme taky zdanili e, velké společnosti, nadnárodní společnosti, a tam jsme získali tolik a tolik, a za to třeba investujeme do rozvoje české ekonomiky. Tak číň řeknu, Tak takže všichni. A tak někdo má pocit, proč zrovna já mám dnes břemeno, protože nás je nejvíc, no, protože my jsme voliči Andreje Babiše, nebo já nevím proč. A proč no ho to je i vaši voliči. Ale... No, lidovci vždycky se opírali o, o důchodce. To je další ošedné myšlení. Že se máme o starat hlavně o mladé. My se máme starat velmi výrazně o důchodce, protože těch bude stále více. Jsou tu, a jsou to lidé odpovědní a hlasují. A musíme vidět, že také hlasují podle přítomného okamžiku, podle sociálního stavu společnosti. Takže eh, o úplně ty nejmladší se, do, se tady velmi intenzivně starají. Piráti, Stán, eh, ODE se starají jiné politické strany a eh, důchodci zůstali v péči Andreje Babiše. No a kdyby vám to teda z vaší stra strany zase zařízli na vládě, myslíte si, že teda? Z toho důvodu byste měli odejít vlády, že... z vlády, že by vám to pomohlo? Tak e, určitě se to musí vzít tak vážně, že se řekne, pokud neve po našem, tak odcházíme z vlády. Nemusíme opustit koalici. My můžeme třeba vládu podporovat nadále, ale musí se to myslet vážně, protože to, co volič ocení, je to, když cítí, že něco myslíte opravdu vážně. Že jste proto ochoten taky něco risknout. Když vy říkáte, myslíme na rodiny a myslíme na toho a na ono, myslíme, tak se říkáte, to je sice hezké, ale potom říkáte, to víte, ale koaliční smlouvy a koaliční partneři a tak, takže eh, potom se usmíká a je to blbě. Zkávka, Lidovci nesou břemeno eh, politiky celé koalice, protože oni jsou ti, kteří mají být sociálním eh, hlídačem ve vládě a jsou nositelem té špatné zprávy oni. No a tak dobře, tak, tak ať jsou tam ještě další, další kroky, za které ponesou odpovědnost jiné politické strany. No tak ono se říká, že chyba je v trenérovi. <coughs> Takže tady otázka. Nemělo by se teda změnit vedení? A kdo by si myslel, že měl, takhle jinak to řekneme. Mělo by se změnit za A, je první otázka, kdo by tam měl jít, je druhá. Třetí, protože nám to spolu souvisí, Nemohlo byste se třeba vrátit vy? Tak, um, ať byste mi prostě řekli, že záleží na členské základě, si. Ne, nevím, je, pro ne, to, prostě Tu ne, tuto frázi vám nechci říct, tak. To, to ne. Uh, Za prvé, uh, pokud by uh, vedení bylo schopno této sebereflexe, a v řádu dnů, ne po nějakém sjezdu, v řádu dnů vypověděl koaliční smlouvu a řekneme, teď jdeme jednat a budou tam priority, tyto priority tam budou, protože my si tím zachráníme, si tím všichni se tím zachráníme, protože ten propad preferencí není jenom u lidovců. V zásadě propad je u ODS, TOP 09, tak držej se, piráti se držej a, a stan se nějak jako drží na svých procentech, ale, ale tradiční strany ztrácejí. Tak, ale Myslím si, že toho stávající vedení není schopno. Z mnoha důvodů i personálních vztahů a všeho, co si udělali v minulosti, Jsi na se dohodli, Jurečku, nebo i další. Myslím, celé předsednictvo. Pomůže to, že se udělá úplně nová obměna, protože ti noví od tím nejsme vázáni. My jsme s vámi na, neseděli na tamtom shromáždění, tam jsme na konferenci s nebyli, toto jsme si nedohodli, o to jsme my nebyli, takže teď to bude nově a můžeme jednat, proto to má být podle nové. Za druhé, kdo má kandidovat? Já jsem nad tím přemýšlel a když jsem kandidoval poprvé, to byla extrémní drzost, tedy v lidové straně, byl k tomu to pověk, ale měl jsem jednu velikou výhodu, byl jsem poslanec. Protože kandidovat na předsedu strany znamená, že sednete za volant a musíte osobně stranu obět. To nestačí psát něco na sociální sítě, protože vy potřebujete osobní kontakt. A já pamatuju, když jsem kandidoval po druhé, tak jsme v rozbezí, teď nevím, jestli 10 nebo 12 dnů, najeli 8 tisíc kilometrů. My jsme pořád jeli od místa k místu, abychom s lidmi mluvili, protože osobní kontakt je velmi důležitý. Tak. A to může udělat jenom člověk, který může Říct svému zaměstnavateli, nebo někdo, kdo je úplně nezávislý, nebo je poslanec, nebo jde umělec, nebo je svobodné povolání, může říct: Dobře, jaká dva měsíce nepřijdu práce? No a tím se také odpovídá otázka mého překvapení, že se ještě nikdo nepřihlásil, protože on, možná, že je někdo talentovaný, kdo by to byl schopen ochoten dělat, řekne: Dobře, tak ale já jsem učitel nebo lékař, já jsem. Na povolání a potom tady vypadnu, budu se snažit, dva měsíce nebudu pracovat s zaměstnavatelem a co když to nevíde, tak se nevrátím. Proto návrat je možný buď u člověka, který má tuto nezávislost, nebo u člověka, kterému někdo řekne, nám na tom tak záleží, že to i třeba podpoříme, protože tuto změnu chceme. Protože já chápu, že člověk, který je v takovéto situaci, si nemůže dovolit riziko existenčního ohrožení své vlastní rodiny. A pokud jde o mě, tak já o tom. Uh, neuvažuji, neuvažuji. o tom uh, ze dvou důvodů. Za prvé uh, si myslím, že jsme už generačně někde jinde, ale jenom může říct dobře, ale podívejte pojďte se na věk Konrada Adenauera, když začínal a uh, podívejte se na De Gaulle a tak, když se cál po druhé že byl podruhé předsedu vlády a potom prezidentem Francouzské republiky. A nejdeme příklady lidí, kteří zahájili kariéru ve vysokém věku. Nakonec Tomáš Masaryk byl 71. za prezidentem Československé republiky. Takže tak najdeme příklady to jiné. podíváme se do Spojených států. Ano, ne? a podíváme se do Spojených států, takže to, to nemusí být rozhodující, ale já si myslím, že než dělat nějaké řečení tohoto typu, já očekávám, na prvním místě očekávám, že teď někdo zvedne prapor. A doporučuji tomu člověku, pokud je v lidové straně, a řeknu mu, prosím tě, neptej se ostatních. Neptej se ostatních. Začni. Oni se přidají. To je, že byš ti někde eh, mudrovat a říkat, kdo by, eh, kdo by se mnou šel a co tomu říkáte... Eh, v lidové straně, jako vyšší stranách strana absolutně opatrní. Cesta jediná, on musí říct, já chci být předsedou a začít. A určitě s do dobře dá. No, ono totiž, vy ve svém dopise píšete, že nové vedení by se, mohlo, by se musí distancovat předchozího vedení a vše začít dělat jinak a tak dále, že kosmetická změna nic nevyřeší. Jmenujete místo pana Mariana Jurečky, Marka Výborného nebo Bartoška, že to cesta není, ale představme si, přijde strana, jak se říká, zavola. Cyrile, tvé zkušenosti a tvé veřejné vystupování, pojď nás vést, vy máte, v podstatě se zajištěný člověk, tak jako opravdu byste, ne? Eh, tak za prvé, nemá smysl mluvit o tom, protože nikdo mi nevolá. To, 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 to je <těji> ne, jako. důležité. Mám, <těji> mám, mám, mám tady někde mobilní telefon, <těji> <těji> nikdo nevolá, takže eh, bohu, sej, tady sám se v klidu. Tak, dobře. Eh, tím se dostáváme tedy <těji> ještě k další věci. Eh, Teď se řeší hodně korespondenční volba. Myslíte si tedy, co si vlastně o tom myslíte obecně, o té korespondenční volbě a kde by měli lidovci stát? Tak, na rozdíl od Lidova, Ze zahraničí korespondenční, ano, korespondenční volba. Jsem její kategoricky odpůrcem. Kategorický. A Čeho? to korespondenční Jsem její A to proto, že Nevím, kdo hlasuje. U korespondenční volby můžete vymyslet cokoliv, nějaké identifikační kódy, nějaký, nějaká osobní čísla, ale můžete vymyslet lecos. Ale já netuším, kdo u počítače, když píšete e, svůj hlas, kdo to vlastně píše. E, volby jsou svátkem demokracie a nevadí podle mě, že několik tisíc lidí v zahraničí nehlasuje, protože je pro ně komplikované, protože pro mě je mnohem důležitější, že člověk přijde a jde k urně a za plentou je sám. I kdyby někdo ovlivňoval nebo na něj někdo tlačil, tak nakonec za tou plentou je sám a může s tím hlasem udělat to, co on si myslí. A to je podle mě nesmírně důležitý princip, a to nepřeváží pro mě žádná argumentace, že někdo nehlasuje, protože musí někam letět. a tak Vůbec to nehraje roli a tedy ty tendence jsou úplně zavádějící. A podívejte se, jestli existuje ve Spojených státech argument, který drží popularitu Donalda Trumpa, mezi voličami měl 80 milionů voličů, tak většina lidí si myslí, že volby byly ukradeny kvůli korespondenční volbě. A na tom ten Trump stavím velmi mnoho. Takže buď, ať nám je to poučení, protože potom říká tam přišla pošťačka, nesla v tašce hromadu tady hlasovacích Aha. lízků a nikdo neví, kde ta, kudy ta pošťačka šla, dojít, co do toho pytle strčil. No možná bylo všechno korektní, ale ten otázník tam je. Takže já jsem odpůrce z principu korespondenční volby, tady víte, opět se liším od vlastní strany lišíte. Lišíte se od vlastní strany uh, a proto je vlastně otázka, když jste říkala, že by se mělo případně odejít z vlády, ale vy vlastně navrhujete, podle vás to možná směřuje dvěma směry, teda buď si stát za svým i za cenu, že nebudou ve vládě, což znamená ztráty prebent, peněz, ministerstev, anebo se sloučit s ODS. -kou. Ano, tak ještě v tom prvnímu, to je, pokušení, kterému jsem také podléhal ale už jsem poučen a vyléčen. Nejhorší je vaše nejbližší okolí lidí, které máte rád. A víte, že oni se na vás závislí, že když vypadnete, tak dopadnete někam do měkkého. Ale vedle vás je řada lidí, různých poradců, náměstků a ti padnou na tvrdou dlažbu. A, a ti vám říkají, děláš to dobře, je potřeba dokon, dokončit práci a tak. Takže, Tohle je, je, moje doporučení a já jsem to říkal Marianovi Jurojičkovi hned po volbě. Jsem říkal, Mariane, moje zkušenost je, buď sám sebou. Teď, promiňte, ten výraz, jako, jako neohlížej se na to, co říká tvé okolí, protože to okolí sleduje svůj zájem. A když bude úspěch, tak všichni budou spokojení. Když by neúspěch, stejně to hodíš na tebe. Takže se osvoboď od toho. Tak. Takže to je, to, to je k tomu, že musí být odvaha i odejít z vlády. Sloučení s ODS znamená, že e, jdete takzvaně na jistotu, a uděláte to, co udělá Václav Benda z KDS, to znamená zanikne vlastně strana. Já si myslím, že to není moc reálné. A e, že vznikne třeba trvalý subjekt jako CDU, CSU, ale že se ODS a KDU spojí trvale. Takže my budeme spolehat na to, že, že ODS je ona síla, která nás udrží ve sněmovně ODS ráda, že bude mít pár procent, které jsou lidovecké. Proto já toto řešení nedoporučuji, ale pro pořád ho říkám, že to jedno z řešení možné je. A nedoporučuji ho. To ono ta, fakticky totiž ten stav je takový, že když se v podstatě sečtou všechny strany pěti koalice, tak se tak tak dostávají na preference hnutí ano. Takže tady je otázka. On totiž, pan Zdechovský, europoslanec za Lidovou stranu, tak ten jako říkal, teď měl rozhovor také na CNN, Prima News, je to na webu, a tam říkal, že tak tedy přiznává, že důvodem spojení těchto stran dohromady byl antibabišismus, proč si to nepřizná, že všechno není vůbec růžové, jak říká pan premiér, bude to lepší a tak dále. E myslíte, že to už je pomalu na rozpad a že pan Zdechovský má vlastně pravdu, když viní vlastní vedení strany Mariána Jurečku z toho, že vlastně se stává spoluviníkem politiky jdoucí proti zájmům KDU? No tak, když to parafrázuji. No, opět tady se budu lišit od názoru lidové strany a to se vyjadřu k Tomáši Zdechovskému. Podle mě je naprostá chyba, že kandidujeme společně do Evropského parlamentu. To je chyba. Protože my říkáme voličům, že vlastně nebereme nic vážně. Já plně chápu e, Sašu Vontru ty říká, budeme kandidovat sami, protože my jsme euroreformisti. No, prosím, tak ať kandidujou KDU ČSL po případě možná stopku jako součást Evropské lidové strany, protože říkám, my jsme eurofederalisti. A volič potom se má v čem orientovat, ale. Ta kandidátka, kde je všechno, není nic, tak vlastně to tak smrdí a, čí, a jako číhá to, že to je jenom proto, abychom to sečetli. A když tam budeme navzájem, tak se tam snad dostaneme všichni. Ale bez pokanu. Ano, a proto si myslím, za prvé, že bych to dělal i za cenu, že by bylo riziko, že se do Evropského parlamentu nedostaneme. Podle mě je mnohem důležitější pro ukázat, že jsme předvídatelná politická strana která si za svým postojem a pohledem na Evropu stojí. I za cenu toho, že tam třeba možná nebe mít jednoho poslance, Protože čemu tam ten poslanec je, když provoliče se to zmaté a my potom budeme ztrácet na domácí půdě ve volbách do poslanecké sněmovny a budeme ztrácet mimo jiné, protože nám opozice bude říkat, pojďte se, když vy vlastně nevíte, co chcete, jste kandidoval do Evropského parlamentu na jedné kandidáce se stranami, které mají úplně protichůdný evropský pohled. Každý ten pohled má legitimitu, já podporuji ten eurofederalistický, no dobře, tak ho tedy držme. Ano, byl by to váš politický program. Já musím, že jsem z toho také trošku zmaten, protože si říkám, jakožto vystudovaný jsem třeba politologie a mezinárodní vstej, tak já vím, že pokud třeba volič by chtěl euro a ten federaci, tak si může zvolit to 09 nebo stan nebo piráty. No to vlastně ne, jo. Piráty nebo stan. Ano. Pokud to nechce, tak má tady ano a SPD. Ano. No ale teď to spolu vlastně já také nevím. Jako ano. Já kdybych to zvažoval, tak si řeknu, tak si řeknu, tak chci to nebo to. A teďka půjdu tam nebo tam. A říkám, tak Topka to chce moc, lidovci vlastně, oni to chtěli a teďka se přifařili k ODS, která to nechtěla, tak ta už to taky chce, tak to je úplně rozpěl. přesně tak. A e, nedávno zemřelý Jacques Delors byl ten, který píše ve svém slavném textu, když odůvodně vznik eurozóny, už tehdy píše, že jde primárně o projekt politický. To znamená, kdo chce být v jádru, Vlastní integrace. Vstoupili nedávno Chorvatsko a jsou v eurozóně malé země, tak žádná se, se nezroutila Na Slovensku Kotleba vypadl z parlamentu a to byla jediná strana, která chtěla vystoupit z eurozóny. Mě to nikdo nechce. Takže je to otázka politického postoje a mě vadí, že lidovci vlastně neříkají nic jasného, protože argument, až budeme plnit kritéria nebo Až to bude vhodné, to znamená, že to nebude nikdy, protože já nevím, co bude za 14 dnů a nevím, co bude příští rok, takže říkat, až něco bude, to nejde. Buď se pro něco rozhodnu a udělám to, a ne je to, že čekám na svatého Dindy a žádný Dinda ještě nebyl svatořečený, takže svátek svatého Dindy nikdy není, <laughs> tak, tak. takže na svatého Dindy nevím, kdy to bude. Ano, jednou budeme šťastní, jak se zpívá v písnici nějaký až do kdy na svatého dýndy, Ano. Ale to je přesně ono, protože já jsem si právě o toho také tak říkal. Samozřejmě ty argumenty pro, proti, jako ta eurozóna. Určitě to není ochrana před inflací, to záleží na struktuře ekonomiky, podívejme se do pobaltí. Na druhou stranu pro vývozní ekonomiky průmyslové to může být lepší, pokud mají silnou vlastní měnu, tak teď se musíme podívat, kde jsme my. To, že se rozhod, spolu rozhoduje tak on přece jenom t, na té radě v hospodářské se volí většinou kvalifikovanou. Ano. Takže to taky jako není. A to je jako odborná debata, ale politicky. Víte, odborně. Jako politicky, jako, já, politicky, já. politicky já. vidět, kde strana stojí, tak to je snad identita. Ano. jestli ztratí identitu strana, tak to je ono. Tak to končí. se, se u podstaty. Já třeba velmi rád poslouchám argumenty pana Skopečka, který velmi jasně a pro mě srozumitelně argumentuje, proč euro ne. Ale, ale nepřesvědčil mě, proč ne, protože já to vidím politicky. Tak já říkám, ten argument je politický. A KDU účel se může říct, dobře, my vnímáme všechna rizika, o kterých vy, pane poslanče, z kopečku mluvíte, vy jste odborník, učíte na vysoké škole ekonomické, to všechno je pravda, ale my chceme být tom nejtvrdším jádru, protože eurozona se schází zvlášť, je to dnes 20 států z 27. A pokud eurozona se rozhodne na něčem jednomyslně, tak dokonce představuje i tu zazvanou dvojitou většinu. Podle počtu no, obyvatel a podle počtu států, abychom tady diváky neunovali detaily. A, a tudíž, když eurozóna něco je rozhodne jednomyslně, tak zbytek říká: Salutujeme eurozóně a plníme její vůli, protože nám nic jiného nezbíhá, protože oni tu většinu reprezentují. Tak já jsem za to, že bych chtěla, aby moje země byla u stolu tam, kde se řada klíčových rozhodnutí rodí a tvoří, než čekat předsálí, až eurozona rozhodne a my řekneme výborně, tak to budeme dělat, tak jestli vy to přejete. Protože podívejte se na to, v Polsku odpor k euru je výsostně politický a tamhle podle mě je to něco hlubšího. V Čechách Možná, kdyby se udělal velká sondáž u velkých podniků, Proč jsme otevřená pro exportní ekonomika, tak bychom možná zjistili, kolik dokonce na konci lidí proč euro, proč, euro, ne, proč bychom to neudělali. Ne? No a vám zkusím říct protiargument jako ekonomický, protože je to nedovařený projekt, jako to nedopečený. Je, ano. Já tady říkám, já ne, nestojím do hrdla statku za, za euro A chápu a opakuju znovu, že velmi peče poslouchám to, co říká pan poslanec Skopeček. Já bych řeknu za sebe. No, ještě. No, když já teda, byť se to málo kdy dožiju, už se s panem Skopečkem shodnu, tak no. uh, v tomto, rozumíte, to je prostě, nemůžete mít dle mého monetární unii bez fiskální. To Stejně jako v České ano. republice mít korunu a neposílat ano. přebytek, já nevím, Souhlasím jsou osoblahy. Souhlasím s vámi, to je, to je prostě špatný a my se staneme. Takže kdyby národ jsme se mi ocitli na té špatné straně barikády, kde je třeba Itálie, Španělsko, Řecko, tak to bychom plakali trochu. Dobře, e, dobře, Nebylo ale... by lepší vstupovat až ve chvíli, kdy to bude dopečeno? Kdy... Ano, a nebo lépe je neříct, tak nastavíme teplotu trouby, nastavíme čas a jdeme péct. Proč bychom čekali, až bude péc někdo jiný? Já jsem dneska pekl, co že své ženě dokonce říct, že, že vnučka má pečnou s jeho roládu. Takže hodný, tak, to, tak, to, musíte upéct. No. Já jsem dneska pekl hranolky. Výborně, nevidíte, <laughs> že máme jako, <laughs> s pečením zkušenosti, tak proč ale, ale, euro. ale, ale, oba dva jsme sdíleli přebytek, rozumíte? <laughs> Nesměn, bychom, ano, jo, to, to je, je to, o čem mluvím. Ano, jako, ano, já V tomu případe, přírod, ano. Na obou případech jsme jako sice upekli, ale s těmi, kdo nepekli, jsme se podělili. Když to v té eurozóně, jako kdyby Německo mělo vlastní marku, tak neprodá téměř nic, tak by byla silná. Ano. Ale na druhou stranu, jako to, já nevím, Itálie z toho moc strana nemá. Jasně. No, jasně nebo Španělsko. Takže, dobře, nemusí to projít, ale je v České republice dost lidí, kteří si euro přejí a já opakuji znovu. E, jako jsou ti, kteří jsou konzervativní, jako ty, kteří přejí euro, chtějí stranu, která hájí jejich zájem. Třeba nebude většinový. Třeba se to, jo, třeba nebude většinový. Ale, ale e, já volám po viditelnosti a čitelnosti. Já mám mnoho... Třeba, že tu stranu myslíte jako lidovce? Ano, já mám, ano, já mám jako, velký, stranu, velký. lidovou stranu, myslím samozřejmě, naší stranu. Já mám mnoho výhrad, nebo v mnoha věcech se neshodnu s Vácem Klausem, dokonce jsem byl na konferenci, kde jsem vystoupil. On mi říkal, že se zase jsem nesouhlasil téměř s každým slovem, které jste řekl, ale já ho respektuju. A mně se na něm líbí, že je předvídatelný. I v tom, s čím třeba já nesouhlasím, ale on je předvídatelný. A politická strana a političtí lídři, se podíváte na dějiny velkých lídrů, vraceli jsme se k a někde. Tak víte, teď odbočím. Já si myslím, že problém je v tom, když se na současné předsedy všech stran, on to ani jeden se o to nemusel poprat. Ať si přečtou životopis Margaret Thatcher, De Gaulle a dalších, ty se museli rvát jako lvi, aby se na výstupní dostali. A ten tlak a bitva vás formuje. To nemůže být tak, je které kraje, jak to uděláme, kdo tady, no tak, tak by to mohl ty a takhle to uděláme. Takže ten, já vím, že Petr Fiala nemusel obížet všechny regiony a hádat se s někým, kdo proti němu kandiduje. Já pamatuju na dřevné době, když my jsme kandidovali, tak Kalouskovci chodili na schůze, kde byli svobodovci a naopak. E, bylo to dynamické, na schůzích bylo živo, teď se přehlasovávali, teď jsme se pomlouvali a tak, ale, ale byla vnitřní dynamika a ta dynamika formovala. Oba dva protagonisty toho konfliktu formovala. A to mi chybí v politických stranách, protože z toho teprve vybublají ti, kteří si vědí rady. Bez boje to nejde. Tomu se také říká svobodná diskuze a svobodná debata. Tak, to je možná teď otázka toho. Tady se vracím ještě opět k politice, protože viděl jste nové video pana ministra vnitra, místopředsedy stanu Rakušana? No, neviděl. A já, já jsem chtěl vidět, já jsem chtěl vět, než se u vás, uh, když se k vám dostal, a nějak jsem k němu nedostal. Tak já vám to řekněte, co, se to řeknu, já jsem ho viděl moc krát, už mě to baví. Dokonce jsem zaplesal, když jsem si přičil, že to není podvod, říkal, je, no tak upřímnost prostě a takhle ještě neskoušeli tady. Ano. A, ale on jako jeden den se tím stál, druhý den teda začal schytávat bídu na škilo, že nedrží basu a najednou z toho začal jako vyklouzávat. Ale proč to říkám? Jo? Jestli on náhodou neochutnal, a říkám to proto, že jsem napsal komentář, který asi teď, když se ojíme, vychází, jestli neochutnal, jaké to je to, to si stěžovali jiní, když začnou mít pocit, že sice svoboda slova je, ale hlavně pro ty, kteří souhlasí. On to dostává za to, že nedrží basu. E, myslíte si, že to, na co bych vzpomínat, a já na to také vzpomínám, na tuto dobu ano. politickou, e, že u nás ta debata opravdu politicko-veřejná je stále svobodanou, vidíte nějaké mezery? E, víte, e, vidím, e, jisté mezery vidím, protože e, se příliš moralizují postoje. Kdo třeba spochybňuje to, že válka na Ukrajině skončí vítězstvím Ukrajiny, je označen za ruského trola nebo, nebo že šíří fake news Putina. A tudíž dostane hned nálepku, jestli vůbec, si vůbec jako dobrý Čech a si dobrý vlastenec, asi dobrý demokrat, jenom protože říkáte, já o tom to vidím jinak a myslím si, a to taky bych jsem dopisu, že vám jim odvahu k mírovému řešení na Ukrajině, to znamená podpora samozřejmě Ukrajinu v zápase, ale zároveň hledat diplomatické řešení a ještě navíc já mám obavu, že přes Ukrajinu po válce k nám bude proudit neuvěřitelná migrace, nejen ukrajinská, ale africká, africká přes Ukrajinu k nám. Takže my musíme první, co musíme se postarat taky o to, aby byla pevná hranice mezi Ukrajinou a Evropou a zavřít tuto hranici. Zase říkám něco, co, co není mainstreamové a potom vás někdo řekne, hned to hodnotí mravně. Místo by řekl, tak pojďte argumentovat, jak to je. No a to si myslím, že, že ten nikdo nemá primárně zájem zájem zavádět nějakou nesvobodu. Ale ta kategorizace mravní je špatná. A totiž na tom postavili fašisti svoji teorii. Protože fašisti říkají, že když si nevidí rady z liberály, neznají argumenty pro ně, tak udělají strukturovanou společnost. Řeknou všichni tramvajáci budou v cechu tramvajáků, všechny zdravotní sestry budou v cechu zdravotních sester a my je ze zhorabem řídit a budeme říkat, co si mají myslet. To je vlastně korporativní stát. A z toho mám obavu, aby tady nevznikl něco takový, takový tichý korporativismus, který říká, když si myslíš něco jiného, říkej si to, my tě tady nebudeme zavírat nebo tak, ale je to někde e, na hraně to, jestli to vůbec mravně správně. Místo by se řeklo, pojďte diskutovat. Je to tak ve smyslu tom, že to se teď i v přímém přenosu. Byla tady totiž, když se vrátím k poslednímu ne. dílu. No, já vám tady ještě příklad. Ano. Bylo výročí, e, výročí ústavy v roce loňského e, roku a šéfem té komise, která psala za vládu ústavu, byl Václav Klaus jako premiér a já byl výkonný sekretář té komise. A psali jsme ústavu, jsem psal výkonnou moc. A byl jsem pozván na nějaký večer, kde měl projev paní předsedkyně Pekarová Adamová a měl tam projev pan předseda Vystrčil a pan předseda ústavního soudu Rychecký. A můj kamarád mě vítá a říká, prosím tě, proč jsi nebyl na konferenci, teď byla ta hlavní konference byla a byla tam celá ta první generace poslanců České národní rady, eh, která se angažovala v tvorbě ústavy já jsem říkal, no nepozvali jste mě, no to není možný, tebe jsme nepozvali. Ano, Klaus a já jsme byli škrtnutí, že nesmí být pozváni. A já si říkám, teď je to drb, ale já si jenom říkám, kde to jsme? Dobře, tak možná jsem pro někoho, co říkám nesensitelný, to se může stát a že někdo, když mě vidí na obrazovce, ta vypne televizi a, a je, je vzteky bez sebe, když mě vůbec vidí. No to jsem, to jako jo. Ale ve sněmovně musí u mě vydržet, že tak něco řeknu pětiminutového. A že něco řekne pan bývalý premiér Klaus, možná s nebete souhlasit. No a proč by to nemohl říct? Já musím říct, že mám nejradši osobně ty hlasy, se kterými nesouhlasím, protože si na nich trénuji vlastní argumentace. Přesně tak. Ta víc se postivě nad tím argumentem zamyslím, jestli to náru není pravda. Ano, přesně. A jsem obohacen tím, jo? No? protože když si každý plácá po rameni, tak se nikam neposouváme. Bez, bez, vážné kritiky a za to jsem vážně stále vděčen své ženě, která mnohým krokům, které jsem dělal, dělal jsem v řadu chyb a kompromisu a tak, byla velmi razantně kritická. Na no, to musíte unést. Tak. Silná osobnost unese. To se nejde, a to musíte unést, a protože moje žena je skvělá a je silná osobnost, no tak se třeba i pohádáte a potom jdete po schodiši nahoru a říkáte si, nemá ona pravdu? Ano. To no, protože já tím narážím na to, že mimochodem já taky řeknu příběh ze života, uh, já jsem napsal nějaký taky komentář, že se chtěl dostat paní předsedkyní Šilerové. Tenhle kde jsem teda také, přesně tak, kde jsem to říkal, jo. Jako to bylo to téma, když uh, jsem říkal, tak ať se teda argumentuje oponentura, tak proč má nebo nemá pravdu, že chce jako vračí silnice než míra, kde si to si. A teďka jako se na mě taky ta úderka jako nadechla. země <hoh> jako, že ze mě to švába a zjistila, že tady v minulém díle byl teda pan poradce Pojar a předtím ano. tady byli jiní lidi, takže... <hoh> a to je zajímavé téma k debatě, jo? Ano. A teďka, Pani Šlerová tady říkala, to je úplně neuvěřitelné. Říkala, já jsem teda v životě nebyla ani na ambasádě, že z ní udělali tu, uh, jak to říkala ta paní Pekarová, uh, hlasná trouba Kremlova, hmm. Tak hlasnou troubu Kremlu. Ale že prostě, přesně jak říkáte, proč si myslíte, myslíte si, že je znamením doby, že morální kýč, jakože místo teda té, toho střetu názoru, jak jsme byli zvyklí v politice opravdu od roku 90 do. 2017, dejme hmm, tomu. Hmm. kde si myslíte, že se to vzalo? Je to znamení doby? Skončí to? Nebo je to čím dál horší? Vy máte pocit, že vše v pořádku není, jak jste říkal? Víte si, že je z toho cesta ven? Nebo je to dějiný no, projekt? Vždycky no... je z každé krize cesta ven. A je potřeba, je potřeba podpořit ty, kteří jsou schopni slyšet názor druhých. No a o tom, co mluvíte, já jsem teda tu knihu přečetl francouzsky, dobře, tak jsem zase si, si poučetl, vím, francouzštinu, ale teď jsem s potěším zjistil, že vyšla i česky. A doporučuji všem eh, divákům, jmenuje se ta kniha Mák z Kremlu jako kouzelník Max Kremlu a doporučuji si přečíst, protože tam pochopíte, jak se uvažuje v Rusku. A napsal to francouz, respektive francouzsko-italský empoli, francouzsko-italský žurnalista, esejista a, a odborník na design z vztahy je politolog. Takže je to napsané špičkově, čte se to krásně. A e, takže já doporučuji všem těm, kteří mluví tak mainstreamově, aby se přečetli něco jiného a prosím vás, argument, že tady jsme hlásná truba Ruska. E, proto, aby se neovlivnila rusky mluvící komunita, vy se nemůžete dívat v Čechách na žádný ruský kanál, první kanál nebo něco takového, se nemůžete koukat. Takže já, protože umím rusky a čtu rusky, tak, tak když si něco e, chcete přečíst, tak stejně máte jenom vybrané zprávy a tomu pro plně rozumím z hlediska bezpečnosti, že tak je, ale e, takže e, myšlenka, že by tady někdo byl pod permanentním vlivem ruských médií, kdo? Nevím, kdo. Ještě navíc teda znalost ruštiny v Čechách mizerná. Já tedy musím říct, že i vzhledem, když jsem byl zprávají na Balkáně, při jsem byl v si... Bruselu, tak jako v si... dobrém úzu. Údru... Připokládám, že, ty, že, že, že umíte, tak jako... <laughs> takže, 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 jsem se musel naučit jak rusky, tak francouzsky, tak jako aspoň trošku německy, kvapnout a pořádně plyně anglicky. No uh, A musím říct, že když jsem četl prostě jednu událost z několika civilizačních okruhů, i v rámci Evropy prostě politických, někdy jsem opustil, prostě, že jsem mluví o něčem jiném. No. Uh, Byť to byla stejná událost, byla opodaná úplně jinak, ale vždycky jsem si toho měl co vzít. Já bych to možná uzavřel z mé strany, víte. Já jsem došel k tomu, že já si osobně myslím, že ve chvíli, kdy se začneme kádrovat mezi sebou, tak vyhráli všichni diktátoři světa a nemuseli, tak. A nemuseli vystřelit. Absolutně, absolutně s tím souhlasím, protože... Když uvažujete a čtete si i Hayekovu knihu Cesta do otroctví, tak vždycky je to tak, že nakonec potřebujete vnitřního a vnějšího nepřítele. A kdo nesouhlasí s vámi, je vlastně mravně někde jinde. A to je nebezpečné pro demokracii. Demokracii musíme unést, že sedím vedle někoho, kdo má úplně jiný názor, který spochybně můj názor na no, tak o tom diskutujeme a ideálně, když se nad tím zamyslíme, jestli třeba v něčem můj oponent nemá pravdu. Dokonce, když učím veřejné vystupování, tak je studenty učím na, na Sokratově obraně, tu napsal Platon, což je umělá řeč, on to Sokrates nikdy neřekl. A říkám, pojďte se na argumentaci, Sokrates i tváří tvář smrti korektně vyhodnocuje všechny názory svých oponentů, těch soudců, kteří soudí, a on nakonec zvolí sebevraždu a přijme, e, přijme rozsudek. Ale, no. ale ten Sokrates, e, nebo Platon nás učí, že i ten Sokrates tvářitá smrti neříká, vy svině, co to tady děláte, já vás tady e, e, z, odmítám, jo, vy popíráte slo, svobodu slova. Ne, on vyvrací jejich argumenty a nakonec řekne, když všechno zvážím, tak nezměním svůj postoj a radši volím smrt. A tímto naději, že se bude stále debatovat reálně argumentačně bez morálního kýče, e, ukončíme rozhovor z důvodu časových. Já vám děkuji, že jste tady byl, Cyril. Já moc děkuji asi za pozvání a doufáme, že to bude k užitku nejenom pro nás, ale i pro diváky. Díky, nasledanou.